Ahoj, vítejte u druhého videa knižního banketu za měsíc prosinec. Tentokrát to bude wrap-up na poli audioknih, ale vzhledem k tomu, že naprostá většina těch knížek vyšla i v tištěné podobě, tak nemusíte to sledovat jenom pokud jste audioknižní nadšenci. Třeba tady najdete i nějaký tip na čtivo, i když vlastně já mluvím o poslechu. Nechte se překvapit. Mám tady totiž hned 6 kousků, takže tohleto video bude poněkud delší než třeba můj předchozí knižní wrap-up, tam jsem to vzala tak jako hodně hopem, doufám, že se na mě nezlobíte, ale tohleto video tady si můžeme pokecat o těch audioknížkách trošku víc. Bohužel ale nebudeme začínat úplně pozitivně, protože hnedka první audioknihou, kterou jsem v prosinci poslouchala, byla Má sestra je sériový vrah. Autorkou je Oinkan Braithwaite, a čte Zuzana Kainerová. Tahle ta knížka se dostala na nějaké poměrně vysoké umístění i v Goodreads Awards v kategorii Mystery Thriller, něco takového. A s politováním musím konstatovat, že i podle anotací a dalších ohlasů jsem čekala, že se tady bude jednat o takovou vtipnou kriminálku plnou černého humoru. No, a tohle to jsem nedostala. V té knížce jsem se zasmála přesně jednou, což tedy od knížky údajně plné černého humoru není úplně dost. Naštěstí není až tak dlouhá. Pokud tu knížku otevřete v tištěné formě, tak zjistíte, že jednak je poměrně tenká, jednak má poměrně tenké kapitoly, které často končí v půlce stránky, takže asi pokud to budete číst, tak tím jenom tak proletnete. Ta audiokniha má jenom něco přes 4 hodiny, takže moc času jsem s tím nezabila, ale láska to rozhodně není. Příběh nás zavádí do Nigérie. Je to vyprávění starší sestry, která se nějakým způsobem stará o svoji mladší sestru. Ten nějaký způsob zahrnuje to, že její mladší sestra je taková ta pěkňoučka, holčička, po které všichni chlapi letí, je taková trošku naivní, vlastně spíš hodně a bezelstná, takový ten typ. No a ta starší ochranitelská po ní uklízí. Uklízí všechny její bývalé přítele, protože tato mladší sestra má takový nepěkný zvyk, že každého kluka, se kterým by se asi mohla rozejít, tak ho rovnou zabije. Ten námět je asi to nejzajímavější, co se na tom dá najít. Pro některé je tahle ta knížka zajímavou sondou do tady té nigerijské kultury. Já se přiznám, že jsem si daleko víc z tohoto prostředí jsem se dozvěděla v knize 7 let v Africe, takže spousta těch reálí tam už pro mě prostě nebyla překvapivá, protože těch 7 let v Africe mě vybavilo o dost větším záběrem znalosti o určitých kulturních zvyklostech. Po příběhové stránce tedy žádná sláva. Vypravičkou téhleté knihy je Zuzana Kainerová, což je stejná interpretka, která načetla i příběh služebnice. No a pokud mě sledujete další dobu, tak víte, že mě se příběh služebnice nelíbil. Ne, že by za to přímo mohla Zuzana Kainerová, ale přiznám se, že prostě interpretka, která čte neoblíbené knihy, tak to u mě bude mít od začátku trošku těžší. Nemám proti ní nic, není vyloženě špatná, ale nepřipadá mi, že by se od toho příběhu služebnice nějakým zásadním způsobem posunula. Prostě je to pořád stejné a jestli mluví tedy Fredovu nebo tady tu Ayolu, nebo jakže se jmenuje, tak velký rozdíl jsem tam nezaznamenala. Knížka je bezchybně načtená, je to jako v pohodě, není tam žádný zádrhel. Hrozně hezká naopak věc, kterou tam najdeme, tak jsou znělky mezi kapitolami, protože jsme v africkém prostředí, takže máme africké znělky. A jo, tohle to jediný je opravdu věc, kterou můžu na první dobrou pochválit. Což je u audioknížky trošku málo. Tahle ta kniha prostě utrpěla tím, že byl obrovský hype a čekala jsem od ní něco jiného. Tak, a jdeme dál. Druhou audioknihou, kterou jsem v prosinci slyšela, byl Naturally Tan. Autorem je Tan France a slyšela jsem ji tedy anglicky díky Audible. No a tohleto jméno je vám povědomé zejména, pokud sledujete na Netflixu show známou jako Queer Eye, kde tedy banda 5 homosexuálních mužů se snaží nějakým způsobem vylepšit vzhled většinou tedy jiným heterosexuálním mužům, ale občas si tam vezmou i ženy nebo transgender lidi a podobně, takže nejsou to jenom výlučně heterosexuální muži, koho tam vylepšují. A Tan France je ten kluk, který se stará o módu a vzhled. A tahle ta jeho knížka Naturally Tan je jeho životopis, který on nejenom že tedy napsal, ale i si ho zároveň sám načetl. No a ta show je tedy americká, ale Tan jako jediný je Brit. On má tedy pakistánské předky, ale má britské občanství. A jeho angličtina je krásná. A jeho kulaté bot, které prostě všichni říkají bot, ale on prostě bot. A
Bylo hrozně hezký ho poslouchat. Samozřejmě pro poslech téhle audioknihy už je potřeba umět dost dobře anglicky, ale rozhodně to stálo za tu námahu. Rozhodně jsem se u ní smála daleko víc, než u té domnělé krimikomedie před chvilky. A spravila jsem si tím teda náladu. Musím říct, že od té doby už jsem si poslechla i audioknižní životopis dalšího z party těch kluků, a to Jonathana Van Nesse, a ta nová knížka mě bavila o poznání víc. On se tam dokonce i přizval do jedné části Anthonyho, takže tam je i takový dialog, je to jakoby podcast nebo na hranici podcastu. Hrozně zajímavé jsou ty části o tom, jak se vůbec ta partička z Queer Eye dala dohromady, to mě hodně bavilo, ale samozřejmě i to, jak se vlastně mladý britský kluk pakistánského původu dostal mezi gay komunitu a jak se stal tedy módním návrhářem, stylistou a tak dále. Prostě jo, je to fanouškovská záležitost, pokud vás nezajímá ta televizní show, tak vás nebude zajímat ani tenhle ten konkrétní týpek, ale pro nás, kteří Queer Eye zbožňujeme, to byl splněný sen, takže rozhodně Tanovo autobiografii v audioknižním provedení vřele doporučuju. A třetí audioknihou, o které si tady teďka budeme povídat, není nikdo jiný než Faja, tedy druhý díl Naslouchače. Česká fantasy Petry Stehlíkové, kterou pro Audiotéku načetla Jitka Ješková. Takže, vážení přátelé, pokud jste Faju samozřejmě i s Naslouchačem dohromady nečetli ani neslyšeli, tak teď okamžitě vypněte tohleto video. Teď hned a běžte si to přečíst nebo pustit nebo něco s tím udělejte, protože tohle je prostě must read, must hear, whatever. Jitka Ješková se pro tuhletu roli úplně perfektně hodí. Ono je to vyprávěno vlastně i formou dívky, která se tedy zpočátku vydává za chlapce. Samozřejmě je to součást toho světa, nebudu vám vyprávět proč, co a jak. V jiných případech dívky, které se vydávají za chlapce, jsou strašně trapný, ale tady to opravdu funguje. A prostě ta Jitka Ješková, i když už je to vlastně ne úplně mladice, tak ona má tak úžasně mladistvý hlas, že tam to prostě sedí. A v tom druhém díle se daleko víc dozvídáme o tom světě, o, řekněme, vazbách mezi těmi postavami. A je to napínavý a ta dívka dospívá a má vlastní názor a prostě nechápu, jak já sama jsem to tak dlouho odkládala a právě proto je pro mě úžasný to, že spousta těch knížek, který jsem třeba si chtěla přečíst a z nějakých důvodů mi to nevyšlo, když mi potom vyjdou v audioknize, tak prostě jo, já jsem z toho na větvi. Měla bych ohledně Faji psát recenzi a vůbec nevím, co tam budu psát, protože já tu knížku můžu jenom chválit. Celou, od začátku do konce. Takže prostě Faju si poslechněte a jdeme dál. Probudím se na Shibuji. Hele, to je úplně ten stejný případ. Knížku mám doma tištěnou, prostě vůbec jsem ji nečetla a teďka vyšla audiokniha, takže jsem si poslechla audioknihu. Tady už teda takové extra nadšení není, byť tato knížka získala Magnesii literu, ale jedna věc je, že tak nějak podivně končí, což spoustu lidí si vyvádí z míry. Možná právě proto vyhrála. Porota taky chtěla vidět, jak to skončí, tak si řekli, že dáme jí asi cenu, aby měla důvod napsat další díl, nebo nevím. Každopádně je to tady příběh dívky, která, možná je to taková autofikce, bych řekla, dívky, která studuje japonštinu, miluje Japonsko a tak dále a najednou se tam stávají takové dvě dějové linky, kdy ona na jednu stranu je tedy, řekněme, v současnosti a studuje tu vysokou školu a zároveň se její duch zasekl na Shibuji v době, kdy jí bylo 17, byla v Japonsku na výletě a prožívá tam určitá dobrodružství. No a samozřejmě, že nastane okamžik, kdy se tyhle ty dvě dějové linky jakoby protnou, ale ne úplně přímo. Vlastně je to hrozně zajímavý. Jako v tomhletom jo. Ale ten konec je potom teda pro spoustu lidí neskousnutelný. Já už jsem si tak nějak na otevřené konce zvykla, takže odvařená z něj nejsem, ale jsem ochotná ho přijmout. Interpretkou téhleté knížky je Anna Kameníková, kterou můžete znát taky pod jménem Anna Linhartová, což tedy bylo její jméno za svobodna. Paní Kameníková je další taková osoba s úžasně mladistvým hlasem, tudíž se na roli jak 15-leté studentky, tak i tedy mladé 20 a něco málo studentky úplně perfektně hodí. Mám s ní jenom malinký takový drobný problémek, který se týká toho, že trpí vadou řeči. No,
si to třeba možná neuvědomíte, ale já tyhle ty věci hodně slyším a vím, že já sama třeba nemluvím úplně perfektně, ale zároveň já nejsem osoba, která načítá audioknihy. Já jsem se nedostala ani k tomu, abych namlouvala podcasty, takže u lidí, kteří jsou profesionálními herci a dělají profesionální audioknihy, prostě předpokládám, že tu vadu řeči mít nebudou. On třeba určitou takovou hňavostí trpí i Igor Bareš, což je vlastně skvělý a oceňovaný vypravěč audioknih a u něj to nějakým způsobem asi už bereme a lidem to nevadí, ale přiznám se, že zrovna u té Anny Kameníkové mi to úplně nesedlo. A úplně tu stejnou výtku jsem měla vůči předchozí audioknize, kterou načetla, což je dívka jménem Tuesday. Tam zase prostě ten přednes je velmi dobrý, velmi se k té roli hodil, ale ta vada řeči mě tam prostě dožírá. Probudím se na Shibuji, dílo jako takové určitě stojí za pozornost, ale teď jsem vám prozradila, že je tam určitý problém, na který se máte zaměřit, takže ho tam prostě budete slyšet, za což se vám omlouvám. No nicméně pokud nejste takový šťuralové jako já, tak vám to třeba ani nepřijde, možná se vám podaří si tuhle tu část vymazat z mozku a pak to bude v pohodě. Pokud máte rádi japonské prostředí, tak už jste tu knihu stejně četli, takže potom tahle ta audiokniha vlastně už jenom takový doplňkový merch. Možná rozhodně ji můžu doporučit pro zvědavce a pro doplnění toho, že pořád je to kniha, která získala Magnézi literu a sama autorka Anna Cima je hodně sympatická dáma, takže jí tu radost udělejte a tu knížku si přečtěte nebo poslechněte nebo tak něco. Není to žádný od vás odvar, ale můžu ji určité skupině lidí doporučit. Mám tady příjemné překvapení měsíce. A ne, další kniha s 5hvězdičkovým hodnocením, což tedy u Faji jsem tak nějak očekávala, že tam to 5hvězdičkové hodnocení nastane, takže to vlastně nebylo překvapení. Ale audiokniha Zbigněva Čendlika Postel, hospoda, kostel. Hele, já jsem to poslouchala kolem Vánoc. Naprosto perfektní pro tohleto roční období. Já jsem nebyla vychovávaná úplně v křesťanské tradici, pomalu to byla nadávka v naší rodině, když někdo řekl, že je věřící. Takže jsem si takovou cestu k té víře hledala spíš skrz ezoteriku. Ale konkrétně tahle ta osobnost toho Zbigněva na mě zapůsobila tak jako hezky. Je možná, že kdybych tohle toho pána znala od dětství, tak by teda můj přístup k náboženství jako celku byl trošku jiný. Potom možná, jestli jste zahlídli i ten film Dva papeži, tak ten taky vlastně to náboženství líčí jako hrozně takovou hezkou věc, takže v kombinaci těch dvou věcí prostě jsem pomalu měla chuť se zvednout tady celá pokřtít, ne, tak to zase přeháním. Každopádně, Postel, hospoda, kostel je kniha rozhovorů, které vedla Markéta Zahradníková s tímto pánem, což je tedy katolický kněz původem z Polska, do Čech přišel až jako dospělý, původně jenom na výpomoc, ale už tady tak nějak zůstal. Naučil se česky, ale protože česky nemluví úplně dokonale, Markéta Zahradníková je taky spíš, řekněme, paní, která vede rozhovory než profesionální herečka, tak tu audioknihu tady načítají dva jiní lidé, školení herci. Na mě ta knížka byla standardně pomalá, ale já jsem prostě zvyklá, že si spoustu věcí zrychluju a naopak to samotné kontemplativní téma tomu pomalejšímu tempu odpovídá, takže nemám s tím větší problém, že ta knížka byla taková pomalejší. Je to částečný životopis, kdy ten Zbigněv tam popisuje svoje dětství a vůbec to, jak se tedy dostal na ten kněžský seminář, co bylo na něm, co bylo po něm, co dělal v Čechách a jak řešil spoustu prostě problémů a záležitostí s těmi věřícími, co dělá, co nedělá. Tak potom jsou tam i takové různé úvahy na témata ohledně rodiny a tak dále. A vlastně tu knihu zakončuje popisováním novodobého desatera, což jsou vlastně moudra nebo citáty, které pronesl současný papež František, což je osobnost, kterou teda totálně uznávám, přestože nejsem věřící. A já jsem ho jednou viděla naživo a on je fakt celebrita, ty lidi ho žerou a on to ví a prostě to charisma z něj sála i přes obrovský narvaný sál. Jo, byla jsem na generální audienci před pár lety. Bylo tam pár desítek tisíc lidí, ale prostě to byl zážitek. Zpátky ke Zbigněvu Čendlikovi. On tedy rozebírá tohleto Františkovo desatero novodobé a dělá to tak hrozně lidsky a příjemně, že opravdu nemusíte být věřící, abyste pochopili, co se tihleti dva pánové snaží sdělit. A vlastně, hele jo, mně se ta knížka strašně moc líbila. Ještě prostě tím, že jsem ji poslouchala v tom vánočním období. Nemusíte možná čekat do příštích Vánoc, třeba budou Velikonoce, to je taky fajn období, kdy se dá zaměřit na víru, tak to zkuste. Doporučuju, že má deseti. Takhle. A jdeme na poslední knihu.
A mojí poslední audioknihou v prosinci byl Emil Běžec od Pavla Kosatíka, což je audioknížka, kterou jsem si vybrala ne proto, že bych nějak extra měla zájem na osudech Emila Zátopka, ale protože jsem se snažila honem rychle na Silvestra doplnit audioknižní výzvu Audiolibrixu a potřebovala jsem knížku se sportovní tematikou, takže jsem si tedy dala životopis Emila Zátopka. Tahle ta knížka vychází z předlohy Pavla Kosatíka, která vyšla, už to je starší dílo, tady ta audiokniha vyšla 2016, ta knížka je myslím ještě původně trošku starší. A ta kniha tištěná je úplně úžasná tím, že tam je spousta fotografického materiálu. No a tahle ta audioknížka, ta tady nemá fotografický materiál celkem přirozeně, ale zase spoustu těch chvil a míst zajímavých nahrazuje a doplňuje autentickými rozhovory a různými záznamy vysílání tehdejšího z rádia. To znamená, jak komentáře, co tehdy prostě mluvili z různých závodů, olympiád, sportovní novináři, tak jsou tam rozhovory, které v tom rádiu proběhly právě s Emilem, jsou tam i nějaké s jeho ženou a prostě spoustu událostí, které v Emilově životě nastaly v podstatě od tak nějak studií a začátku té sportovní kariéry až po ten úplný konec. Ovšem, je potřeba zmínit, že ten text oproti té tištěné knize je výrazně zkrácený, je to možná i méně než půlka. Podařilo se tam vybrat ty fakt jako zajímavé části, takže jsem neměla pocit, že by mi něco chybělo. Ale je prostě na to potřeba upozornit, že to není ten text jedna k jedné, nebo řekněme 99%, protože dost často bývají v knížkách drobné dramaturgické úpravy, tak tady ne, opravdu je to kráceno oproti té původní tištěné verzi. Minus fotografie a plus tedy záznamy z rádia. Jako celek to perfektně funguje a to taky díky vypravěči, kterým není nikdo jiný než Ivan Trojan. Další herec, kterého opravdu v audioknižních rolích žeru, beru a díky němu bych si poslechla snad i nákupní seznam. Vlastně počkat, to se říká o Martinu Stránském. Nevadí. Takže vypravěč skvělý, knížka zajímavá, nebylo to moc dlouhé a já jsem si toho nesmírně užila, doposlechla jsem to opravdu na Silvestra odpoledne, splnila jsem tedy audioknižní výzvu Audiolibrixu za minutu 12 skoro, už byla i vyhlášena výzva na rok 2020, takže pokud si chcete zapojit i letos, jsou tam zase nové otázky, nové úkoly, nové okruhy, můžete se prokliknout, nechám vám odkaz dole, abyste z toho taky něco měli a můžeme se pobavit třeba o tom, jestli, když plníte výzvy takhle nějakého serveru, nemusí to být jenom Audiolibrix, klidně to může být databáze knih, jestli když přečtete nebo poslechnete jednu knížku, která vám sedí do více bodů této výzvy, jestli se zaškrtnete více bodů, anebo jenom jeden. Protože můj názor je ten, že jedna knížka rovná se jeden bod. Ale znám poměrně dost lidí, kteří v tomhletom konkrétním případě třeba toho Audiolibrixu by byli schopni si vzít knížku, která by byla autobiografií v rodném jazyce toho autora. Ještě by si ji sám načetl, byl by to neoblíbený herec a do toho by to bylo humorný, tak by těm byli schopni zaplácnout jednou audioknihou 4 kategorie. Já tohle to neuznávám, takže jedna kniha, jeden bod. Tak, můžete mi napsat do komentáře, jak to vidíte vy. A já se s vámi teďka rozloučím, uvidíme se u dalšího videa. Budou tam nějaké komiksy, mám tam natočený jeden takový speciál toho, kdy vybaluju krabici knížek z dětství. Takže tak, a zase příště, ahoj!